Dobrý den. Jmenuji se Vlastimil Kozjel a jsem primářem interního oddělení nemocnice Karviná Ráj. Do svého týmu hledám lékaře, kteří mají zájem o interní obor, eventuálně lékaře, kteří chtějí být praktiky a potřebují nějaký dobrý interní základ. Na našem oddělení a v ambulancích pracuje 12 kmenových lékařů, 10 externistů a 64 sester. Máme zde jednotku intenzivní a intermediální péče, hemodializační středisko, standardní lůžkové oddělení o 25 lůžkách, pracoviště centrálního příjmu, gastroenterologickou, kardiologickou, revmatologickou, endokrinologickou, diabetologickou, nefrologickou a interní ambulanci. Interní ambulanci bychom chtěli přeměnit na ambulanci předoperační. Centrální příjem je velice moderní, jednotka intenzivní péče má monitoraci, boxy plně klimatizované, výborně vybavené. Interní oddělení zahrnuje také hemodializační středisko z 10 lůžky, kde monitorujeme 3x týdně až 70 pacientů. Ve spolupráci s krajskou nemocnicí v Ostravě lékařům umožňujeme a zařizujeme další vzdělávání. Kariérní postup je možný, stejně tak i účast na odborných seminářích a kongresech.